5. On to zase natáčí, to bylo úžasné, to To učení, jak budu lamit tady dnes. paráda, no, to nevadí. Minulou hru jsme šli s Maxem, takže já jsem hrál za Vaynu a Max za Caitlyn a úplně brutálně jsme si to dávali společně na lane a teď jsme si prohodili role, tak uvidíme, jak to půjde. Ještě horší, Tu tělo. dáme ještě Riven, Veigar, Axerat, takže nějaký tropáček, kropáček, vole. Jako jestli ty dva chlouci jít domů, tak já prostě nemůžu namít ty vole, to je Dole reálně. je chudá Fredka. Vrána. Chudá Dragozilla, Drakonila, nevím. já to vím, jaký Tibet a Aquadrom. Počkej, co to jsou ty dva vlastně? Jsou Poláci nějaké, nebo co? To jsou Češi. U Češi, jo, to vůbec neděra. Počkej, kdo? Jediný Polák si tady ty. Je ten Jeka, nechci jít Polák, ty vole. Jestli Riven, chceš jít nemůže na jít bot, tak prostě. jsi Polák. Ne, nejsem pl... Jako jestli mě pošlu s Rivenem na mid, s Mílíčkem, Ta tak Riven na AFK mid. celou hru, to S dívnu můžu. Rivenou, s Rivenou. Ježišmarja, to je mi úplně jedno. Má To je brkozy, prostě chlap, vole. vole. Je to Já v ženská. něm vidím prostě, v ní vidím prostě chlapa, vole. Riven je postava s nejlepším hláskem v celém LoL. Já vůbec nevím, jaký ty má. Riven je Hezky. dobrá, tu bys si chtěl tenhle ten ještě jaký zkusit. Já Ej, jsem neviděl jenom brkozy. jednou, že má prostě hrozně hustý animace. To Ty jsi viděl úplně... její Sword. Tentokrát je skvělý pick, podle mě tedy. Já Je. nevím. Mně se zase tak nelíbí, mně se líbí akorát Riven a Caitlyn, no. No, já to tam líbí. No tak vzhledem k tomu, Tak že Zidane ve mám většině úplně piků se mi úplně. nic nelíbí, tak je podle mě tady to nádhera. Maxi, jaký spell první? Peacemaker. Jdem top. Počkej vole, já jsem řekl top, vole. Oni jsou blbí. Tak já se radši půjdu na mid. Maxi, to nemá cenu. Srad na Ne, mid. chtěli jít spolu, my jsme chtěli spolu, vy jste chtěli spolu. Nebo tak nějak, a nakonec to je jeden on jeden, jeden od nich. Počkej vole, mid Xerath půjde. Pojď sem vole prostě. Už vidí, až zase budu psát SS3. Tak jako... A jako tady se mnou bude co, vole? No tak, nemusíš být hned vulgaríno. Tak už jenom tady to je epický. Ale že by First Blood? Trimu, a jdu tedy s Ne, pojď tebou. někdo dolů, vole. Já tam s tebou půjdu. To byla rychlovka, co? Počkej, Já jako. nejádej se s ním, tady to jde do videa, to bude. To není žádná strana, tady to bude na prestižní akce a VGA a E3 a podobně. Ale mě to na tom midu svědčí. Peacemaker jako a ta dlouhá Dnes to pecka, no. dělá. Já co to co? No, jasně. To já damage. Chtěl jsem natočit, jak si to s Maxem budem dávat na midu, ale asi to nenatočím. Na midu? Někde, no na lane. Lol. Proč to píšeš do olu? Hele, Hej, máme hele, sklíčku. tohle to. Radši pojď to střílet. Ale že by second blood?
Je tam. Second Blood. Nebo vrše. Jaký spell druhej? Pastičku? Já úplně nevím, co to dělá. Nebo ne? To já si budu net. Tady se Grimu, nevím, jak tě zachráním, ale... Ale udělá co no. Ufu. Vole, tak to je zajímavá postava toho. Dobrá. Hele, ten umře, vole. Ne, on neumře. Jo, umře, umře. No, ty taky umřeš, vole. Jako já nevím, já nechci být nějak vulgární, já nejsem většinou vulgární. Ale bude trochu... Ale... Jestli bude trošičku jakože nabůrává veškerý moje představy o angličtině a o lolku, jako. To je troll, vole, nějaký řekíš. Rozumě, tak vypadá. Hlavně je to ta pěkný idiot, ale protože my jsme si to vybrali ten top a nakonec ve místo toho Max je sám na midu, já jsem tu streamer, což teda pro mě je lepší, než abych končil nahoře s Xeratem, jo, ale... Ale náhodou mě se tady to líbí, třetí minuta, čtvrtá, já mám tři killy, jejich fiddlestick je naprostá lama, no, tak co víc můžu chtít. Aspoň jeden bude nafiděný, protože já budu feeder největší, vole. No tak ale nafiděná vejna, to z nás vyhraje. Ne, on nejspíš není taková lama, akorát on prostě, no, on radši ne. Tak rozhodně má nějaký masterý sadu, mě aspoň. Aha. Takže to musí být skvělá. Nafíděná vejna je dobrá prostě. Tak nafíděný je dobrý cokoliv, že jo? No, jak co, ale třeba ta vejna je fakt hodně dobrá. Ježišmarja. Já mizím, já potřebuji manu.